Hello there, tady je Resor z Americe. Co se tady vidíte? Konečně! Zas po dlouhé době začne streamovací sezóna na dáme hru. Ale tentokrát na Twitchi. Na tom Twitchi, což je kolik měsíců pod každým videem. Pokud nevíte jaký. Je to Hersilord.cz. Tento Twitch, který vám ještě sem hodím do chatu. Tak. Tento Twitch je můj primární, na který právě chci streamovat místo YouTube, když bych to tak řekl. A to, co teďka vidíte, je jeden z mých jakoby přednastavených, jak bych to řekl, loadoutů, který budu používat. Mám jich tady o trošičku víc udělaných. Strávil jsem dneska nějakým asi 3 hodiny. Jako je dosti času na tom bylo stráveno a jo, protože s nám začaly prázdniny před už 5 dny. Takže bych chtěl trošičku začít víc streamovat. Takže kontrolujte kanál, kdy budou streamy a dorazte na Twitch. Mám připravené nové emoty, nové v podstatě, když bych to takhle si přidal ještě sem, to můžu ukázat, alertboxy, tak, ty budou týkat nahoře, jak je ten recent follower, tak tam dám třeba takovou muziku. Aha, dobrý. Pane, tady hrál dvakrát. Takže dáme si třeba follow. Samozřejmě všechno se bude upravovat. Subscribe. Donate. Bity. To je klasika. A host. Ale nejvíc mě pomůžete tlačítkem follow, neboli mandem prozatím. Než se tam rozhodnu dát něco jiného, protože můžu tam dát cokoliv. Takže pro každý sim to může být úplně jinačí. Řeknu to takhle, čím víc followů, tím budu mít větší radost. A potom možná přijdou i donaty. Takže sledujte YouTube, sledujte všechno a hlavně naskočte na ten Twitter, to kdo ještě dneska používá Twitter, Twitch a hlavně samozřejmě taky Discord, který najdete v samotném Twitch kanálu, v popisku a stejně v každém videu na YouTube.